Někdy se stává, že jdete do školy s vizí, co všechno uděláte, neuděláte z toho nic a děláte úplně jiné věci, které se najednou musí řešit přednostně. Teď jsme v ředitelně základní školy Litomyšl Zámecká. No, protože značnou část svého profesního života jsem strávil kromě jiného také na základní škole v pozici ředitele školy. Takže tady. Petr Doseděl se stal ředitelem na místní škole v roce 2004 a tuto pozici vykonával celých 17 let. Ovšem ke škole ho váže ještě jedna věc. Na mateřskou školku jsem chodil, na zámeckou mateřskou školku. Od svých 6 do 15 let jsem do této budovy chodil jako žák. 15 let plus 17, já jsem tady opravdu jako doma. Po vystudování gymnázia a pedagogické fakulty v Hradci Králové začal Petr Doseděl vyučovat v Rychnově na Moravě, poté v Opatově a od roku 1984 následovalo 20 let v Cerekvici nad Loučnou, kde se poté během 90. let stal nejdříve zástupcem ředitele a později i ředitelem. Ono stačí někdy dělat tohle. Každý věděl, ale to jsem v této třídě, myslím, udělal jen jednou za loňský rok. Jednou, že jo? Pohodová práce je práce učitele, protože tam opravdu z vás 36. spadne ten 10měsíční stereotyp a vy můžete vypustit. Vás už nezajímá, jestli přijdou malíři v dohodnutém termínu a po nich přijde vodák a po nich elektrikář a tu střechu je potřeba tam ten krov opravit a tak dál. Ten učitel opravdu má čistou hlavu. Ředitel, musím říct, že ne. A když řekneme jenom jedno slovo, atlas, tak vyjmenujeme všechna ta pásma tohoto pohoří. Práce ředitele školy v určitých okamžicích zábavou zcela určitě není. Protože vy se sice snažíte ovlivnit pedagogickou stránku školy, protože ta pedagogická to je nosná stránka každé školy, ale jednáte o hodně víc s dospělými lidmi, a kterým chcete třeba narušovat jejich takovou tu ulitu, tak se nutně dostáváte do střetu. Cítil jsem to, že je potřeba kolem té školy, zejména v tom okolním zázemí, něčím pohnout. A aby podmínky pro vzdělávání žáků, ale i zejména podmínky pro učitele, se nějakým způsobem posunuly. A tou cestou jsem šel. Pokud se podaří, že učitelé jsou nositeli takových myšlenek a projektů, jako je třeba světová škola, fair tradeová škola, ať už jsou to výstavy velikonoční, vánoční a tak dál, pak má škola, myslím, o spokojený život postaráno. Jedna z věcí, která se zdařila, je právě hřiště s umělým povrchem, které je v areálu školy. Z toho mám velikou radost. A věřím, že i žáci a učitelé. Když jste ředitel, tak vlastně vnímáte tu radost těch pracovníků a hrozně jim fandíte. Neskutečně. Když máte kliku a máte tam skvělý lidi, tak ta škola jede. Já mám ten názor, že školu dělají učitelé. A ty jejich vize, jejich myšlenky. Ale samozřejmě musí se to ukočírovat.